tisíc lidí. To byl on. Ty budeš spolupracovat a tvoji lovečtí přátelé nám vrátí ukradené zboží. Nejdřív se představím. Jerzy Bellini. Lovec lidí. Vlastně jsem Belinda Maria. Ale určitě bych nechtěla být BM. Dobrý večer, pane Danieli. Jerzy Bellini. A kdo jste vy? Emery Dimios. Největší kriminálník na severozápadním Pacifiku. Poslouchejte velmi pozorně. Máme přítele vašeho společníka. Máte 24 hodin, abyste dodali tu děvku. Kde najdu Dimios? Intersonic uvádí. Zbohem, pane Bellini. Profesionální lovec. Bingo.